Tak, přátelé, tohle video točíme proto, abych vám ukázal finální výpočet všech mých skladeb, protože jak jsem nastínil, tak samozřejmě teďka komunikuju s komisářem z České knihy rekordů, který schyluje se k sepsání a zaevidování mýho rekordu, co se týče počtu nahraných rapových songů. Takže já jsem se vrhnul na to, že jsem si všechny spočítal. Můžeme se sem podívat. Toto všechno jsou moje písničky v jedné složce. Povšimněte si tady třeba intro. Jenom 100 písniček jsou intra a outra. Jako. Potom tady můžu takhle jet, když si vidíte to tlačítko. A těchto skladeb, co jsem nahrál od roku 2015, je 3816 momentálně. Projel jsem si je softwarem na duplikáty, duplikáty by měly být smazaný. Samozřejmě nějaký se tam asi ještě objevujou, ale ručně to hledat je masakr, takže to ještě dělám. Potom tam jsou dvě nebo tři alba, které jsou smíchané do jedné stopy a já to opravdu nehodlám kvůli tomu rozřezávat. Pak tam jsou ghost tracky, bonus tracky schovaný, jo, ale zároveň tam jsou i skity, remixy, instrumentálky, jo, takže to je... Potom tady máme složku poezie, tam je 39 písniček, takže to je plus 39, když počítám poezii jako nahranou skladbu. Potom tady mám instrumentálky, které nebyly nikdy narepovaný, to znamená, že fungují jako samostatná umělecká skladba. A je jich 348, takže plus 348. A to máme 4203 písniček. Jenže samozřejmě jsem toho nahrál víc, jelikož asi 200 skladeb jsem ztratil, když se mi exnul disk kdysi. No, přidáme 200 pomyslně. A dalších 300 až 400 skladeb mám nahraných, natočených, jenom to není smíchaný, dodělaný, exportovaný. To znamená, kdybych si k tomu teď set a všechno to vyexportoval, tak máme dalších 300 skladeb. Takže nám vychází, že jsem nahrál nějakých 4700 skladeb. Do dneška, nebo do teďka, do tohoto momentu jsem to netušil, protože jsem neměl chuť si to všechno počítat, ale konečně to máme spočítaný. Není to zatím 5000, ale to je otázka jednoho roku. Takže uvidíme, co na to řekne pan komisař, který si toho všechno bude muset pustit. No. Takže tak.